think you should. Okay, takže už tady na paní Memorabloga, vítám mého dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravil takový téma, který se bude teď hodně vyhledávat a stalo se včera, teda je to už včera, dneska je to včera, jelikož jsou 2 hodiny ráno a já prostě jsem se rozhodl točit video. Tak se dáme a paní podíváme na takový video, kde vlastně žena říkají prej, že napadla pana našeho prezidenta Miloše Zemana, ještě stávajícího pana prezidenta aktuálně teď co to točím. A prej, že ho napadla, jo? Říká se tomu napadení pana prezidenta. Ale jako vždy musíte v lidech hledat jenom to skvělý, musíte v těch lidech hledat to pozitivní, jo? Takže se jdeme podívat na video. Vemte si, dámy a páni, ta ženská chtěla ukázat nejspíš svoji skrytou tvář. Vemte si, že vás ve škole nikdo, v práci, prostě nikde vás prostě nikdo nemá rád a vy prostě se chcete ukázat, že umíte běhat hodně a prostě, že chcete prostě ukázat sílu, jako máte sílu. Jelikož prostě posilovna už je slabá, protože posilovnu dáváte bench 2000, jedno ručky 40,5 kg, víš co, tak to tam mastíte jeden za druhý, tak chcete ukázat tvář a potřebujete si proti sobě volit nějakýho těžkýho protivníka. Jo, jako neříkám, že Zemanova ochránka zrovna silná, ale v pohodě. Nějakýho silného protivníka, který vlastně se proti vám postaví. No a jelikož nemá kamarády, tak nemá nikoho, než jenom otestovat prostě ochránku. Takže prostě se rozhodla, že prostě otestuje ochránku, jak je silná. And his name is John C. Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. A zase dámy a páni, vemte si, že prostě žijete sami v okolí, nemáte pomalu nikoho, kdo by vás měl rád a prostě potřebujete obejmout od někoho, kdo vás obejme, aniž byste mu museli říct. Tudíž vlastně přijdete a lidi vás najednou začnou objímat hnedka, jo, víte, jak je to pozitivní, když prostě někam přijdete na nějaký místo, oni vás hnedka začnou objímat. A co když třeba tady ta paní toho chtěla zrovna docílit, ona prostě, já to není, vidím, že ona prostě chtěla jenom obejmout. Tohle se vůbec nemuselo stát, ale prostě stalo se to kvůli tomu, že ta paní prostě chyběla i ta láska, víte co, to kus srdíčka, taková ta jahůdka na třešnička to je prostě, že chtěla obejmout, víte co, chcete ukázat svůj tvář, dáma paní, chcete prostě, aby se pořádně nadali, chcete to ukázat prostě, jakou máte sílu, co všechno dokážete, potřebujete proti sobě fakt to protivníka. Ale paní byla trošku agresivní, jako chápu, když vás někdo složí na zem, na lopatka a jdou na vás 3 chlapy nebo kolik chlapů tam bylo, tak prostě si myslím, že už je potom takový nesmysl to prostě jít dál, jo, bojovat, protože prostě proti chlapům říkat, jo, to je moc silný bojovník, to je prostě nějaký Hasak Yasuomain, tak prostě proti tomu nemám. Jo, je to asi její chyba, snažila se dál, ale dávám jí 4 z 5 bodů za úspěch, aspoň, že se snažila z toho vykroutit. Jinak dámy a páni, všimněte si toho týpka tady na tomhletom videu, jak vůbec netuší, co má dámy a páni dělat. Ten tam furt běhá ze strany na stranu, vůbec what the fuck, co se děje, kámo, nějaká apokalypsa, nebo mi právě někdo uslal postel, cože, ne hej, tak prostě borci, to je zvláštní, je to zvláštní, co tam dělá ten týpek. Jinak dámy a páni, v popisku videa máte link na stažení toho videa a na link na video vlastně, kde se ho můžete stáhnout a zároveň je pustit, takže nezapomeňte stahovat, dávat lajky, já vám děkuju, dámy a páni, moc za podporu, pokud tady na tomhletom videu vyhypujeme 20 lajků, dámy a páni, tak dáme další video již brzy, já se na vás budu zase těšit, mějte se krásně a dobrou noc. Wash out.